Bah! Lekli jste se. To je dobře, protože jsou dneska čarodějnice a trošku byste se bát měli. Ale jestli se víc bojíte toho, že nemáte co na sebe, tak máme pro vás přehlídku Beáty Rajské, na kterou dorazila i manželka Rytmuse, o které se říká, že je těhotná. Takže jsme se jí chtěli zeptat, jestli je doopravdy těhotná, nebo jenom jako. Já se dneska hodila na vysílání do svých montérek, ale pokud jste milovníky těch opravdových, pak je nový pořad Prokutili právě pro vás. A jmenuje se jak? Aha, no do montérek. Nejstarší dcera Karla Gotta je opět v Praze. Dominika Gottová, ona lítá pořád tam a sem, samý prohlášení, tiskovky, překvapivá rozhodnutí, která většinou ani nebývají konzistentní, nebo písně. No tak co to bude tentokrát? A předpokládám, že je to stejně tajné. Kamil Střihavka je zpěvák a muzikant, jasný. Ale co kdyby byl třeba redaktor nebo moderátor? Pohoda? No hele, ono to není zas tak jednoduché, jak to možná vypadá. O bývalé Miss Elišce Bučkové nebylo dlouhou dobu slyšet. Médiím i sociálním sítím se v poslední době víceméně vyhýbala. Ale po několika důležitých změnách ve svém životě se teď cítí šťastná. Po boku přítele Radka, se kterým sdílí jednu domácnost a nedávno dokonce začala zpívat v kapele. A tak se ptám, Eliško, děti budou? No a až se Eliška vdá, tak budou mít s manželem všechno na půl. To se tak říká, ne? To je jako ta novomanželka. Říká, miláčku, ty jsi poslední dobou nějaký divný, děje se něco? Ale mám nějaký problémy v práci. No počkej, jak mám? Tak teď přece máme společnou domácnost a všechno na půl, takže máme. Takže co máme za problémy v práci? No tak když to vnímáš takhle, tak my čekáme dítě se sekretářkou. Hezký večer.